Zdravím Treden a vítám vás u dalšího dílu hororové Let's Play. Zdravím Treden a vítám vás u dalšího dílu hororové Let's Play série na The Evil Within, konkrétně 7. kapitola, pokud se nepletu. A jsme v kostele a ani nechcete vědět, co jsem před chvilinkou zjistila. Že jsem nechala strašně moc věcí za sebou ve chvíli, kdy jsem porazila ty dva polonahý obry. Tak jako z nich samozřejmě něco vypadalo, že jak to v tu chvíli bylo nečitelný, zmatený, tak jsem si myslela, že jsem je nemusela zabíjet a že jsem sám od sebe odhodnul děj. A ono se ukázalo, že v podstatě já jsem asi zabila teda jednoho a Joseph druhýho, aniž bych si to nějak extra všimla, no. That sounded close. OK. Jo, to byl ten urvaný klučina. No já to tady zase projdu, určitě tady nechám zase, možná mi ani neříkejte, co tady nechávám, jsem z toho jenom potom taková smutná. Počkejte. V prvé řadě. To všechno tak nějak dobiju, já nemám v podstatě moc brokárnových, ten se nedobila, nechala jsem si dost klidu. Okej. No. Hey, Joseph. Joseph, není asi moc dobře. Předpokládám, že spadl směru něco špatného, protože se drží za břicho. Já to tady projdu. Víte, co bych potřebovala? Bych potřebovala takový ten zaklínačský smysl. Když zmáčknu R2, aby se mi... Co to je? To bylo brokovnicový cosi. Jo, zdá se, že jo. Dva náboje, to je všechno, co mi dáte, jo. Ty bláho. Ale můžu považovat za úspěch, že jsem si to vůbec všimla. Tak, musky, dík. Nějaký zase důkaz, či co? Nějakou si mapy, a. A co máme dál tady? No, hodně oddychuje. Já už jsem úplně zapomněla, co se mu stalo posledně. Ale asi nic dobrýho. Nechce se mi tady už pobíhat. Je dost možný, že tady zase nechám za sebou poklady. Ale... kam já chci? Už se stejně někam nedostanu, koukám. No počkej. Já myslím, že to znělo blízko, že tady budeme pokračovat a ono nic. Divné. No někam jít museli. Se bojím chodit pod tady těma svícnama, tyjo. Si úplně říkám, tam jsou dveře. Jsou dvoje dveře, ale to jsou asi dveře ven, ne? No určitě je nemůžu otevřít. Možná to je pro mě dobře. Ale kurník, tak teda co, asi pokecám s Josephem, nebo? Když jsem to tady vážně jako celkem prolezla, neobjevila jsem tu nic převratného, takže bych ráda pokračovala. Josef, jsi v pohodě? Měla bych tě vyléčit. A, můžu si s ním pokecat. Aha. Sebastian. Musím být. You ever had the urge to just jump? When you're on a high place. Or the subway rolls by. Ne. Imagine if you had that urge for a minute straight. Then 2 minutes. You fought it off 3 times now, Joseph. You're learning to stop it. You're not listening. I'm not worried about stopping it, Seb. I'm worried about not wanting to stop it. Oh. Some part of me wants to turn. I don't know why. And I can't reason it away. It's deeper than that. It's like instinct. Oh. And it's getting stronger. Ne, Joseph se změní. Ne, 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 ne.
ne, Josefe, ne. Neopouštěj mě. Co se to kluci naděje zase? No, mám asi správný důvod. Se bát těch, to je hnusný, bože můj. Vybruje to velmi příjemně v rukou. Proč lítám jenom na já a ne Josef? Josef se mění. Ne, já padám. Mám nějaký slabý světlo dneska už, co? No, do příští se to nabiju. Dneska budeme potně. Tak jo, jsem bez Josefa. Asi je to jenom na mě. The Keeper. 7. kapitola, to právě teď jsme začali. Aha. Doufám, že jsem dostatečně nabitá, protože... já radši chodím s někým, teda. Že bych měla začít hledat své partnery, to je úžasný. Já to roztřískám. Aspoň občas tady ty věci nezapomenu roztřískat. Hlavně se mi tady dlouho dělá checkpoint. Taky roztřískat? Nemůžu to roztřískat. Tady bude ten... jehož jméno se nepamatuju, ale to ten ustrašený kluk. Součástky, prima. Konečně se dodělá checkpoint, teda. Vůbec nejsem na hlas, tady všude. No jako je tam hodně těch... DOS. Ale... ještě trochu tu tady prolezu, ale... fuj, mi zavibroval mobil. Zároveň si mi zavibroval náramek a to není dobrý při hraní takovýhle her. Nic, no, tak máme tuhle vázu. Jsem mozky, ale všechno potřebuju, takže i za mozky jsem teďka ráda. No odkud zněl? Tady to je jako ten oltář možná vypadá, ale zase nerada bych se pohnula a zase něco zapomněla, což se mi stává nehorázně často. OK, mám to. Já to opatrně půjdu odendat, jo? Jo? Aha. Dobře. Já jsem si myslela, jako, že budu moct čekat, až se to bude točit do kolečka. Proč jsem si to myslela, to fakt nevím. Každopádně jsem zase bez součástky a ještě bez života. A tady mám obyčejný náboje do pistole, kterou mám momentálně plnou, takže... zase nic z toho nebude. A mozky. Přišel taky pocit, že tady to by pokračovalo zase. A tady jsou ty. Rozmlákání. Rozmlákám. Se budu udivit. Mám z toho něco? Jo, náboje. Paráda. Ještě je potřeba nějaký. Co to je za zvuk? Ještě bych poprosila lékárničky. Ježiši Maria, co to je tohle z toho? Dejte mi to. Já se tady vyrobím něco, očkejte. Change bylo, tady ten si uděláme jeden. Tohle byl taky dobrý, ne? Nebo nebyl? Ne, jako nebyl, co mi nevím. Jestli když to výbušný, který se teďka prošvihla, sakra. Tady ten byl dobrý. No nic, na tohle nemám, tak příště. A kolik mám lékárniček? Mám jednu velkou a dvě malý, ok. No. Tak tady to asi nic nebylo.
Myslím, že se to na mě zvedne nebo podobně, ale asi musím pokračovat tady dál. To je odporný obraz. Tak odporný, že se mi nelíbí asi jako v Ghostbusters ten obraz. Ten taky byl takový nepříjemně živý, hnusný, ble. Tady odtaď to jde. Tady odtaď prostě jde nějaký příšerný sípavý zvuk. Hele, já to už mám plný. No nic, no, tak jdeme, nebo něco takového. Mám dobyto, naplno mám dobyto, ok. A tam jsou další dozičky. Na potraviny, nebo... A nic. To je teda zklamání. Takže po schodech nahoru. To je hrozný obraz. Slyšíte to, nebo to slyším jenom já? Oh yeah. To zní jako ten pes. Někdo o mě asi ví. Někdo tady číhá. Fojky foj. Ale oni asi obráceně. Jo, oni zády, se to vidím dobře na té grafice. A už jde ke mně, už jde ke mně. Už jde směrem ke mně. Slídí, slídí. Já bych ho velmi ráda dala ze zadu, ale... Asi se mi to nepovede. Asi jsem úplně zase zapomněla, jak se dělá sníkovací tajněškový zabíjení. A už tam, už se otočil, ok. Už mě někdo vidí. Jo! Plácala jsem takových těch, prosím, já se potřebuji vrátit. Já se potřebuji rychle vrátit pro tam ty náboje, co jsem tam nechala, ty se mi hodí. Fuj bože, já jsem se lepla toho kněze. To nebylo hezký. To nebylo hezký. Tady to bude představení. Se je slyším. To je ještě totiž nějaký. Já ho absolutně nevidím, ale slyším ho. A už ho vidím, už ho vidím. Ustřelila jsem mu palici. Tak. Ale já se mám podpalovat, to je asi zbytečný, možná vypadá fakt mrtvě. Zatím ho nechám nespopelněnýho. Když možná to je neúcta, ale... Když mě tak vyděsila, to je ten samý co to? Co jsem si myslela, že jsem ho zabila, a přitom jsem ho asi nezabila. Tyjo! To jsou hrobky! Doufám, že tady nevykrádám hrobky. No asi fakt jo. Co? A sniperkava. Snajperková. Fuj, teď jste se všichni rozhodli, že mi budete najednou psát. Ale mi to furt vibrovalo tady. A tady nic není. A tam ještě jedna věc. Bylo tak maskovaný, jsem si to málo nevšiml. Nechám je tam ležet. Jak dlouhý, tak široký. Jsou dveře, nebo? Co to má být? Looks loose. Jej, Danánku! Jej, Danánku, tam nebudem strkat hlavu, že ne? Teď nevím, kam mám jít. Jestli chci jít jako sem. Jestli mě to tam zavře a já jsem neskontrolovala to za mnou. Tak jsem naštvaná na tu hru.
A tady to vypadá jako pokračování, úplně bych tam asi neměla jít. Jsou nějaký katakomby. Fuj, zvoní budík ještě ke všemu, bože můj, stupnout. Dobrý, všechno je v pořádku, snad. Až na to, že teďka nahrávám zvuk externě na mobil, takže se to tam možná úplně celý potentočkovalo, no nic. To je něco pro mě? Nic tu pro mě není, jo. A tady? Taky nic. Nic tu prostě nemá. Sebastian. A tady ještě něco. Co to bylo? Fakt, že to není past. Klíč! Klíč! Už jsem strašně bavila, neměla klíč, sakra. A toho rozbiju, protože můžu. A tamhle úplně jako pokračovat nechci. Ale nevím, co z toho je. Pokračování, no. A tady to není pokračování. Paráda. V prvé řadě si něco tady rozbiju teď. Tak. Fajn, proč je tady tak krve. Jsem ráda, že jsem tentokrát nešla dál v těch katakombách, protože to by mě docela se možná odřízlo. Tahle ta hra to má v oblibě. Nevím, proč to rozplákávám. A co je tady to? To nevypadá jako svatý obrázek, to vypadá jako obrázek na mých dvou lidí. Tady se dobijeme? Nedobijeme, já už já prostě nic nemám. Nemám, všechno plný. Musím si investovat do toho nositelného množství. A tohle chci? Už mám svoje, takže nepotřebuji. To ještě něco na rozbití. Třeba tahle skříň. Čekej, tahle skříň. Ne. Ne, tak pokračujeme pěkně. A! Tady bych čekala třeba nějaký ukládání, vylepšování. Au, už se zase bojím. Jsem se lekla saveu. Ale to, že tady je save, to znamená jen jednu věc. Ajajajajajaj. Ajaj. Kdo mě vidí? Oh shit. Oh shit. On mě viděl a zavřel. Tak to je v pořádku. Já myslím, že mě uvidí a půjde po mně, ale když jenom zavřel, tak to se nic neděje. To tady můžu v klidu všechno tak hezky pozbírat. Ještě už jsem dlouho nedostala nějaký na život, hele. Bych si chtěla postěžovat, doufám, že to dostanu teďka. Tady v rohu taky nic není. Nic, nic. A tady to rozflákám hezky rukou. Máme další. A... Hele, já slyším zvuky. Já slyším gramofon. To znamená jen jedno. Někde tady poblíž bude relativně safe zóna. Relativně znamená hodně relativně. Jo, tamhle. Máme ještě mozky před tím naskládaný. Tak do čeho všeho zainvestujeme? Doufám, že na něco budeme mít teda. A doufám, že v té... Další policejní... Co si? Klid. To byl můj stín! To byl můj stín! Já myslela, že se po mně něco zápalo, bože, já už jsem z toho úplně paranoidní. Okay. Jo. Dej mi to. Aha, našel se katakomby pod tím. Super trooper. Tak, co já chci? Já bych si ráda vyzvedla něco s klíčem, jestli tam vůbec můžu, protože to bylo vždycky zavřený. Bylo to vždycky zavřený.
to vypadá nějak divně. Nějak hůř než kdykoliv předtím. Já jsem sice tady to nechtěla, ale ok, co jsem dostala. Šípy. Který mám možná plný, tak nic, no. Tohle se mi hodně vyplatilo. Ne, pryč. Já nevím, že mi říkáte, že to tady mám číst a podobně, ale já to tady fakt strašně nemám ráda. Já se prostě vylepším a jdu pryč, ta sestřička mi úplně nahání. Tyjo. Ne, musí kůži, to je malinko, tam je nahání nějakého tachní kůže. V klidu, jdem se vylepšit. Teda doufám, že se jdeme vylepšit. Mám si vylepšit tady i to, i střílení s obyčejný pistolem. Že potom jeden headshot bude dobrý. Takže už na to, že na to nemám. Můžu si vylepšit množství toho, to není úplně zlý. To bych si mohla vylepšit v podstatě. Clip capacity. Z osmičky na něco vyššího, takže vlastně budu moc tahat větší množství. Vlastně blbost, to si nemůžu tahat větší množství kulek, protože to jenom stejně ty kulky narvu do té pistole. Když zase, když jich tam budu mít víc, tak budu moc mít víc na ruce, nebo jak to funguje? A já to nechci. Stoky můžu vylepšit ještě. No, tyhle to stojí tolik peněz. Tolik peněz. Kde na to mám blát? Ale 8 mi stačí, jako ta kapacita, takže já si vylepším asi tohle. To je většině, že tam nechávám tyhle ty kulky, protože už je neunesu, tak doufám, že jsem neudělala úplně chybu. Chtěla jsem si zvýšit teda původně sílu obyčejní pistole, ale zase neměla jsem na to prachy a nechci šetřit, musím pokračovat, takže tak, co teďka máme? Lejzáme ven, to mnou tam někdo zavřel, že jo? Vůbec nejde to byl, protože jsem si toho nevšimla, nechtěla jsem koukat tu chvíli a nevím, co to mělo být. Můžu, dík. Nedoplním to, nic, no. Co dál tedy? Tady je nějaký asi zase hlavolamík. Možná. No počkat. Tu se nic neděje. To je nějaký způsob, jak vylezat nahoru? Jo, vůbec nevím, sakra. Jsem někde tady se zasekla. Úžasný, jak vylezu ven. Ok, takhle. Můžeš vylezt tady tu nahoru? Jsi tak dobrý. To jako počkej, to jsi se zavřel tím způsobem, že si za sebou zatarasil cestu tou obří kostkou krychlí. Ano, tak. No tak, co to máme dělat? Tamhle to vypadá jako dveře, ale nějak nevypadá otevíratelně. Taky, že nejsou otevíratelný. Tady něco musí být. Něco tady musí být, co mě voce dostane. Přece. Budem tady zběsile klikat a bych tam chtěla, jako... Tady to nevypadá... Počkej, ale tady jsou tři děury na tři klíče. Aha. To dává smysl. Jedně se mi otevřely další dvě. Půjdu vlevo nebo vpravo? Půjdu umřít vlevo nebo vpravo? Vlevo. Vždycky k srdci. Plyn? Nebo voda? Ale lékárna. To se hodí a tady zdá se nemůžu, dokud nezmáčknu tohle. OK. Mačkáme. Dělá ty zvuky přitom. Dobrý, takže tady jsme to uzavřeli. Koukneme dovnitř. Nic tam není, ale tady další dveře. Se ten nelíbí. Já stejně jako musíme skončit zase v té původní místnosti, že jo, takže za mnou klidně zavřete.
protože nejsem vůbec celá fakt. Mám tě odstřelit už odsaď. Máš nějaký divný ruce, ne? No nebá nějaký divný ruce. Tady ten má jako divnou hlavu. No, konečně se zatrefila do hlavy, jakože. Pro jistotu. Pro jistotu. Ale počkej, ještě někdo mě kouká na mě. Ještě nikdo na mě někde kouká. Asi v dalších dveřích. No, to doplníme. Počkej, už tam byl? Ne, nebyl zatím. Jo, oni totiž tady budou další takhle vždycky za těma dveřma, že? Jo, už ho vidím, kamaráda. Zůstaň tam. A nebo se otevři. Můžu prostřelit tu? Mám to vůbec zkoušet? Ale můžu. Ale jak za mnou chce utíkat? Jak mi chce dát? Já vím, že to je docela srabácký, ale... Nehybej se. Ale on fakt vypadá, jako kdyby si myslel, že proleze. A ty se mi pohnul. Není fér. Chlape. Ale no tak. Už? Ten toho vydrží. Ten toho tak vydrží. No ale nejdřív jdeme sem. Mám ho podpalovat. Necháme ho bejt. Fuj, proč se za mnou zavírá? Tady si nechci zůstat sama. Nebo co se zavřelo tady? Tam budou ještě další, tam bude jich ještě tolik. Nevadí, jdeme do druhé. A rozrazím... Někdo mě vidí. Někdo mě vidí. Kdo mě vidí? Oh my. Tak kdo mě tady vidí? To je úplně schýza. Jde ven. Celou tu část, jo? Oh no! Ach jo, no nic no, tak tohle s tobou nečekané umrtí. Jsem si říkala, jo, počkám na něj až spadne, hodím na něj lahev a pak si to vyřídíme ruku v ruce, ale je zřejmé, že když se spustil, tak jsem umřela na bodáky. Asi to spustil nějakou pastičku, takže bylo vhodný ohostřelit dřív. No ale koukám, že časově už jsme na tom bledě. Výhoda toho, že teďka nahrávám i ten zvuk, je, že vím, kolik přesně opravdu natáčím. Opravdu přesně do minutky, takže... Bych to pro dnešek ukončila. Ale budu natáčet ještě další díl, takže v klídku. Jenom dnešní díl se teďka nachyl ke konci. Co jsme se tak jako to... No, bavili jsme se pak nějaká strašná zátěž. A umřeli jsme. Nečekaně. A to je tak asi všechno. To bylo shrnutí dnešního dílu. Příště to asi zase bude opět zajímavější. Trošičku se mi snaží zase nabrat zásoby zpátky, tak budeme pevně doufat, že je nevyplácím hnedka v dalším úseku. Já vám pro dnešek děkuji za shrnutí. To jsem to chtěla říct, vůbec netuším, ale totálně jsem se zasekla. A myslím příště.